To jede. Už to hraje. Nejlepší hráč. Nebudeme ho radši jmenovat, vole. On šel pro míč, vole, dobrý. Sedící hráč. Stojící nehráč, vole. A čekající hráč, vole. A tamhle jsou diváci, vole. Když se na to nekouká, ale právě proto, vole. Takže další akce, vole. Pavel Polák, vole. Karol Polák, ne? Já jsem Čeřiš Petrček, no, tak Pavel Polák, vole. Dobrá hlava, 2 hlavy, vole, 3 hlavy. Kurva, vole, ale fotím pičové, já nemůžu hrát, vole. To mohlo být úplně jinam. Počkej, já to dám na YouTube, ty vole, budete koukat, vole. A ještě vidíš. Kurva, to musí být, ale ty vole, jak když hraje, už faluší s Honzou Kulovským, ty vole. Tohle nebudu nahrávat už.